Já si zapnu. Oni mě slyší, jo. Můžete zahájit veselí, co? Takže já bych vás tady všechny chtěl přivítat. Mám takový mikrofon, jak vidíte sami, nebýt tebe. Popřát vám příjemnou zábavu. Doufám, že se bude pěkně bavit. Až do rána. Je pravda, že v sobotu nás to dělo víc, ale oni někteří si dělali ty seriály včera, že tam, co to tam je dneska? No, já myslím. Ordinace v té modro-červené zahradě, že tam jsou ti doktoři. Tam sednete, kulháte a odjedete a už jdete úplně zdraví, jako. Se zříšky tam, ty léčího, ty na Francouza, tam, tam je to všechno. Takže, pan Stárek to zahájil a já myslím, že můžete, pane, tak přátelé, kdo z vás má rád děti, všetci, takže si dáme jednu klasickou písničku Dětská zpívina, pojďme na to. Nádhera. Když děka z toho přístavu vyhodí máky, ale vy komoří. Budete jak a slunce plavé, mě za ním světem zdám, se zlobím kdoží. Děti zpěvé a se po břehu rovnají, moře jim nohy omývá. A modré útocíte dálky lákají víc, než do země šivá. Co moře zpívá, potřídí kormoránu, o tom se zdá. Včera se v přístavu od moře bánky a vody vracejí. A čumy přiklopadí s nákladem ryb, starý hlásek a nový kraniny. Děti zpěvé a však nejsou tu na břehu, dávno už museli jít spát. A budou do raního úsiku snít o tom všem, o čem si nikoliv já. Co moře zpívá, potřídí kormorána, o tom se stává král, a všude to zpívá. Tak, přátelé, krásně jste to zatancovali.